Takže my vás tady zdravíme, jsem tu s Bartem 1234, pozdrav. Čau. No a dnes si zahrajeme hru Stick-Run. Takže nejdřív vám ukážu, jak to vypadá v single playeru a za chvilku půjdeme na multiplayer. Že jste takovýhle divný panáček, asi čára. A takhle skáčete, no, je to divný. A prostě takhle děláte hop a hop. Dokud se nepraštíte. Pak máte you failed. No takže my teď jdeme do menu. Kamaráde, No. dej multiplayer. A pojď třeba na to just for fun. Počkej. Ne, pojď na Stick Bros. Počkej. A teď je to full. Co? Teď bylo si úplně plný. Počkej, tak pojď na to Stick Bros. Teď jo, to je plný. Tak pojď na Stick Runners. No až tam jsem. A dej Search Game. A dej Beetle Game. Já už tě Jo, vidím. Bart, ahoj, já dej ready. No, dobrý. My jsme tady byli ještě hodně dlouho. Tak dobře. A co teď? Teď si takhle zahrajeme. A chtěl bych říct, že já jsem úplně takový loser, protože jsem to musel aktualizovat. No, já v tom teda moc dobrý nejsem, protože, ne, jak můžete vidět, dlouho jsem tu hru nehrál. A to je asi tak všechno. No, dřív jsme to hráli furt s kámošema, že jo, kamaráde? Jasně, že je škola. No, to jsme přišli domů ze školy a hned nám zvonil telefon, čau, jdeš hrát Stick-Run? Nebo na informatice jsem to dřív ještě viděl. Nebo na informatice. Toho otravného učitele. Pardon, pan učitel. Už ani neví. Sakra, já jsem se rozdrtil, ježiši. A z toho si nic nedělej, ještě je jedno kolo. Co je? A Já kde je jsem další teď- mrtvej? Super. Já teď mám nějaký login na internetu, nějak jsem zpolamal. Ach jo. Já si pěkně dají Takže já to na chvilku asi stopnu, protože máme takový malý problém. Musím vypnout Steam takhle, aby to tolik nezatížilo. Jo, ještě musíme upozornit. No, že jste tam mohli vidět náš Facebook, ale ne. nikoho z vás, koho nebudeme znát, si tam nepřidáme, takže máte smůlu. Že jo, kamaráde? Myslím, že ale já natáčím na druhém Facebook. Ano, tak já jsem línej si zakládat 2 Facebooky, takže Já mám ještě jeden, kde jsem teďkom fakt borec, ale. jo, všechno bude v popisu videa. Co, viděli jste to, co to je? Jo, vlastně to se mě laguje. To musí to prostě nejdřív zmáčknout. A přitom mě to jede na 68 fps. Tak to nenatáčím, já nevím. Ty to taky natáčíš? Nenatáčím. No dobře, takže jsme to prohráli, no výborně. Čekaj, a ty to máš na full screen? No, Já jsem teď zapomněl, si udělal. tam v nastavení máš F-ko. OK, cool, jo, nejsem poslední, jsem borec. Že kolik jsme si udělali? 70 korun, no výborně. No tyjo, to je taky pěkná blbost. Já potřebuji. Takže no, potřebujeme ještě 30 těch doláčů, takže pojď ještě dáme jedno multiplayer. Ty nastavení, sakra. Pojď na Stick Runners, nebo Runners. Komunity. Ale já nechci víc. Tak chci na full screen. Takže my si tady teda ještě jednou zahrajeme bez toho, bez Barta. A sakra, protože jsem si dal Sigma A, tak to je trochu na XP. No jednou jsme to hráli s jedním kamarádem a ten se jmenoval Já řekněm to. Patrik Pibil. Ano, Pibil. Určitě si ho přidejte na Facebook. Ale krásně. Viděli jste to? Zase jsem to sfailoval. Tak. Ježiš, já jsem bez těch mých bot tak pomalej. No. Si na druhý Facebook. Ještě jednou dáme ready. Krutý, teď mi to jede na 325 fps. Takže teď jsme udělali takové salto. Takže proč je to tak zpomalený ta hra? To je úplně neférové. Výborně. Hele, já jsem první. Krutě já. Kamaráde, seš tu? Ne. No tak jsem to prohrál, ale dobře já.
První kolo jsem vyhrál, teda druhé kolo jsem vyhrál, ještě musíme vyhrát třetí. Jovajs, moje ruka. Co teď? No tak zatím to není tak těžký. Dolů. A taky bychom chtěli udělat, taky bychom příště Jo, a mohli příští díl očekávejte buď to se mnou a to umím 179 ze hry nějaký, nebo další díl bude zase já a Bart 124 z Minecraftu. nebo z Counteru, který teď já hodně hraju. Konkrétně jsem zase vyhrál, oh yeah. Takže Vyhrál jsem. nebo bychom dneska mohli ještě natočit ten Counter Strike, ne? No možná dneska budou 2 díly najednou, takže já jsem vyhrál 20 těch dolarů, takže máme $90, to je hodně málo. Takže my se ještě dáme jeden, A teď 10. byl. Což tam, pojď na stick zase, no tak nic. Když se Já pamatuje, znám ještě 2x single player. A asi to ukončíme, ne? tak pak bychom si mohli dát ještě jeden multiák, ne? No tak jdeme ještě na jeden mulťák. Taky. Ne, musíme něco najít. Tak Stick pojď a třeba place. pojď na, Just for fun. ne, já tam nemůžu. Tak serious running. Jo, tam můžu. Seš tam? Teď tam jdou. Takže Battle Game za 3, 2, 1, teď. Tak a vidím tě tam, takže je ready. Jo, s mým lol skinem. To jsem dřív měl, ale... Tak, teď počkáme, dobrý jsme tady všichni, takže se nemusíme o něco Takže takhle obávat. musíme vždycky kliknout na to, jinak bychom to docela sfailovali. Ježiši, ale jakože jsme skočili tak málo. Já taky nechápu, když to tlačítko jako šipku nahoru podrží přece díl. Tak udělá větší skok, ne? Super, Že jo? nevím, ale asi jo. No a já to držím jako úplně strašně, úplně to drtím tu klávesnici. No nic. To je složitý. Umřeme všichni. Seš tam ještě? Já jsem mrtvý. Tak mluv prosím trošku nahlas. O něco malinko. A proč? Takže dneska rychlá předpověď počasí, takže je lehce slunečno, neoblačno ani jeden mráček, no výborně. No možná pidí. Takže a sluníčko, no to je zázrak, on je venku sníh a sluníčko. No to je cool. Sakra. Cože, jak to, že to... No, to je Aspoň jedno. jsem dostal 100 XP. Co jsem? Ha, já jsem vejš než ty, kruk. Já že jsem poslední. Já nevím, je to divný, teď jsi byl dál než já. Pokaždý jsi byl vždycky dál než já a teď jsem první já, no tak to je cool. Jo, ale tady ten nám pomohl trochu. Nevíš, že jak se ty cheaty dělají? Nejsou cheaty, to je normální. Mám něco odhlásil, takže to nejsou cheaty, co se normálně koupíš. Já vím, ale jak to používá. Když já píšu bude dobře, tak moc nemachovaný. Takže, jo, jsem druhý, chacha. Nemám se za co stydět a ty vlastně taky ne, jsi třetí. Tam ten bramborák odešel. Yes, máme plus těch 10 korunek, takže máme čistou 100 a konečně si splním svůj sen a koupím si tady růžové vlasy. Konečně růžové vlasy jsou mé. Podíváme se do mých itemů. Nasadíme růžové vlasy. Sundáme brýle, sundáme šátek. Nasadíme si tady to. Ne. Už bys to mohl ukončit, ne? Jo, hned. Takže dobrý, teď vypadám jako správný, ne, to se mi nelíbí. Nelíbí, takže se hned za chvilku tady rozloučíme, nasadím si tyhle brýle, ne tyhle. Ježiši, zpátky moji cool čepku, šátek
a zelené, ne, červené boty. Takže a my se teda jdeme rozloučit, takže ahoj. Rozluč se. Ahojky.